8 seconds. 5 seconds to go. 3, 2, 1, go! Buy-in v podobě pro ženy 12 bar muscle ups. Disciplína pro pokročilý. No a potom 3 kola. 6, 9 a 12. Deadliftu s jednoručkama o váze 15 kg. Poslední disciplínou budou místní holky a pouze po rukou, kde každých 6 metrů musí být takzvaně unbreaking, bez přerušení. To bude vždy 2x6 metrů. Je na čas. Vyklepej! Čím rychleji to dáme splň, tím lépe. Mají na to celkem 8 minut, pokud by to nezvládli, nevadí, ale za každý opáčku, který nestihnou, přečítáme sekundu. Vyklepej, pauza! Uznejte sami, že po těch 6 workoutech je opravdu úctyhodný výkon, že se dáme vůbec udrží na hrazdi a ještě se dostanou takhle pěkně nahoru. Je vidět, že některým to dává zabrat. Super! Štěpánko, počumím, 3:17. Perfektní. Lékařský podpis a hotovo. Čekala, že to bude takhle dobrý? Čekala jsi, že budeš mít takhle dobrý výsledek? Kejte, že jo? Ale pozorujeme tě už hezkých pár závodů, jsme rádi, že jezdíš a já si ti fakt pamatuju z každého závodu a vidím, že jsi lepší a lepší. Těšíme se na to příště, třeba v kategorii Elite, hele. Jeden poslední, Kači, pojď! Dříve nebo později, určitě jo. 4 minuty za náma. Jak vidíte, jsou tady ženy, pro který je bar muscle up překážkou, nepřekonatelnou překážkou. Je to takový mix gymnastiky i síly tady. Ano, gymnastika, přátelé, je taky součástí crossfitu a bar muscle up je takovou průkazkou správného crossfitáka.
left. Kači, vyklepej ruce. Dáme, nezapomínejte, že až začnete jít po rukou, tak těch 6 metrů musí být unbroken. Uklidni se, jo, v klidu. Odpočin si, v klidu. Good afternoon, hi guys. Aniška, yeah. Tell her someone. She needs to hear something positive. Magas kupsie, pop. You can do it. You can do it. Let's go. You can do it. All of you. Dámy a pánové, Aniška k nám dorazila z Polska u nás poprvé. A dost se vedla skvěle. Teďka trošku trápí 2 metry po rukou. Tak schválně, kolik z nich se vrátí. Uklidni se, Kači, jo, soustřeď se. A komu budeme přečítat sekundy za nedokončení hudby. Ještě 1 minuta nám chybí. Vydechni. Klidu. I'm looking for a man in finance. Trust fund. 6'5", blue eyes. Finance. Trust fund. 6'5", blue eyes. Finance. Trust fund. 6'5", blue eyes. Finance. Trust fund. 6'5". I'm looking for a man in finance. 30 seconds.